Tři tygři na Fresh Radio. Ne, skutečně to, co se stalo minulý vstup, se považuje za naprostý hnus, za který já se omlouvám. Už nebudeme mluvit o žádných jiných radiostanicích, už nebudeme zmiňovat žádné stanice typu Azie 3, nebo Hnus Radio Andromeda, nebo Radio Labe, nebo Radio Nečas, nebo... Český rozplas. Nebo český rozplas, nebo co jste ještě říkali? PIS Radio. PIS Radio, Radio PIS. Vůbec o tomhle to nebudeme mluvit, my budeme mluvit o příjemných věcech, protože teď, dámy a pánové, začíná moje porno okénko. Nejznámější český pornonaut Robin Ferro vám přečte krásná poetická názvosloví krásných videí. Ano, dnes se skutečně držte svých pedálů a volantů, protože jsem otevřel na pornostránce kategorie Arabky. A to je v podstatě takový Edgar Allan Poe pornopoezie. První název. Holky, jestli na mě váš fotr vyhlásí fatvu, tak si mě nepřejte. Druhý název. Já ti ukážu křížovou výpravu. Máme tady. A pozdravuj toho vašeho Aláha, to se mi taky líbilo. Jo, tady. Je mi úplně jedno, že máš Ramadán, koukej to všechno spolknout. Dala bych si salám, alejkum. Potom tady máme pouť do anální Meky. Ježiši. Ale Aláh, já vám ukážu, kdo je tady velký. A vážně je tohle hůl proroka Mohameda? Je Ramadán a to já nesmím vzít do huby nic. To je pouť do Minji. No, o ten jsme už mluvili. Anál není halal. A poslední, tatínek ti vyhlásí džihad. No, tak já si myslím, že je to nádherné. A je to úžasný oslý můstek ke Štěpánovi. Ano. Dámy a přátelé, Štěpán je pořád na dovolené pracovní, stále je v Itálii, natáčí v další... Itálii? Co? On je v Itálii? Ne, on je v Itálii. Jo, tak. Natáčí další sérii svých reklam a včera zveřejnil na YouTube dlouhý rozhovor s nějakým člověkem, podcast. S italský podcast? Ano, ano, Pepe, italský. Kelemando, sei leco, te ronte, a se prieto, che cozup? Já vám rozumím celé hovno, ale musím říct, to byl pěkný podcast Štěpána Kozuba v Itálii. Fresh!